široká štětka, používám Marmorino Tools. Jakkoliv taková široká štětka. Dal jsem si bokem do misky, takže vždycky by měl do nějakého většího kyblíku prostě vždycky stejně tak jako zhruba plus minus namáčet, samozřejmě můžeš i víc, jo. A jedeš, roztahuješ to. Mělo by to mít i správnou konzistenci. No, a je prostě takhle jedu do kříže. Můžu dělat 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Jo, můžeš dělat křížky. Nemělo by ti tam zůstat jakoby takhle moc materiálu, jo. To bys vždycky tak jako opatrně to naberu. Prostě dostanu, mám to hodně husté, no. Je to už fakt staré. Ale to je jedno. Na zorníček to stačí. Já zase si nanesu. Roztahuju to. No a ty potom počkáš chviličku. Ty vlastně musíš čekat, aby ti to přischlo do té doby, že tady máš třeba, vidíš, krásně vidíš tah po štětci. A po pár minutách prostě ty se k tomu musíš vrátit a znova projet tím systémem. A dívej, jak zmizel ten tah po tom štětci, jo. Tady ho mám třeba taky. No, prostě děláš to. Nevracej se k tomu jako ideálně na jedenkrát a jenom to takhle jako zlehka polechtat, abys roztahal prostě, kde je opravdu toho materiálu hodně a kde máš ty tahy po tom štětci. A dívej, a už víš, jak se to krásně rozhazuje ten písek, takhle by to mělo jako posprávnu vypadat. Vidíš to tam? Píseček. Musím takhle nějak... Prostě ten písek musí být hezky rozházený, tak jak vidíš, třeba jo, tady ještě jo, to všecko ujde, ale tady vyloženě vidíš, jak je to už hladké, že není vůbec rozhozený ten písek, je tam prostě moc materiálu. To je taková píčovina, no, abys věděl, když do toho potom rýpneš, tak se ti může stát tohle. Takže nech to fakt jako, jestli to bude teplo, hoďku, klidně prosychat, pustit na to větrák, prostě ať to zbytečně takhle jako neškubne. No, pak se ti to bude fakt jako žmolkovatět a bude to vytvářet jako hnus, no. A vidíš ten píseček, ne? Toto. Jo, rozfoukaný písek prostě. Rozfoukaný písek. No, rozfoukaný písek prostě tady. Piča to celé, jo. Zase teď už je to druhá vrstva. Teď zase prostě naneseš, roztáhneš a prostě jdeš buď do kříže, jo, nebo děláš Ačko, vracíš se různě, jo, nasazovat správně tu štětku. Jo, vždycky nevracej se k tomu hned, protože pak to budeš rozhazovat, bude ti to dělat takové škaredé potůčky. Ale prostě chvilku počkat, dívat se třeba proti světlu, jo, a vidíš, jak je to hezký. Jo, máš rozhozený ten písek a zase čekáš, až ti to trošku přischne. Prostě minuta, 2, 3, 5, to musíš vyzkoušet. No, tam jde o to, aby tam, víš, tak jak vidíš tady třeba, tak po štětci, až ti to přischne, až to bude ten správný moment, tak prostě na jedenkrát uděláš, rozhodíš ho a měl by zmizet jako ten tah po štětci, neměl by ti tam jako zůstat. Že on tam pořád, je tam prostě hodně toho materiálu, tohle by ti to jako nemělo úplně dělat. Jo, prostě aby to bylo takhle pěkně rozhozené, tak jak to mám tady. Jo, v podstatě i kdybych tohle se k tomu ani nevrátil, tak už to vypadá jako v pohodě ten píseček, jestli mi rozumíš. Jo, prostě naneseš, necháš chviličku přischnout, uděláš třeba 2, 3, 4 metry čtvereční, podle toho, jak budeš rychlý, pak se k tomu vrátíš, uděláš to stejný systém, rozneseš a jdeš od toho pryč, necháváš to přischnout. A jenom si kontroluješ, jestli tam prostě nemáš ty tahy po tom štětci, ono potom v té ploše to vypadá škaredě, když to máš třeba takhle pěkně rozhozené a někde máš tah po štětci. No, tady vidíš, že je úplně mega materiálu, takže prostě počkám, až to přischne. Mám tu 13 stupňů, vole, vůbec to neschne, takže také na piču to ukazovat. Slíbil jsem ti to, tak jsem vyrazil, vole, už jsem byl doma, kurva. A vzpomněl jsem si, vole, že já jsem dopoledne zase nestěhal, že já jsem dneska obletěl asi 4, vole, stavebniny, stavbu, naskládal auto, ještě jsem chtěl zaházet nějaké díry, vole, a šlici po potrubí na stavbě, rozstřídit se tam, pooblepovat věci, vole, podlahy a také pičoviny, takže jsem přijel asi 8 z práce, hodil jsem sprchu, bolela mě hlava, vylezl jsem z vany a
Říkám, kurva, musím jet, vole, tak jsem ještě jel. No. Takže asi tak. Posílám ti to, když tak ještě se mi na něco zeptej, dokud jsem tady. Když se k tomu budeš moc brzo vracet a furt to hladit, tak to bude dělat úplně něco jiného.